Zdravím diváky, divačky, solárníky, baterkáře. Jsem tady konečně tady s tou velkou LiFePO 4 baterkou, kterou chci vlastně použít na napájení celé domácnosti. Tady vidíme, že se mi nabíjí, ona už se nabíjí v celku dlouhou dobu, s tím, že už byla i na 3,65. Jo, teď zase nějakých pár dní stála, takže napětí kleslo drobet, ustálilo se vlastně v těch článcích, takže jsem to pustil, nabíječka tam ještě něco málo dotlačí. Ale tak nějak už by ty články mohly být docela plný. Jo? Tady to nabíjení není takhle ideální. Ideální by bylo, kdyby to minus začínalo vlastně na minusu tady toho článku a to plus bylo zapojený tady na ten článek. Tím pádem by to šlo přes ty všechny články najednou. A takhle, jak jsou spojení paralelně, tak oni teď se stejně jakoby vyrovnávají. Jo? Ale prostě ta energie teče z jednoho článku do druhého, jde to tady odsaď, takže je to takový trošičku horší, než by se mi to úplně líbilo, ale neměl jsem dlouhý kabel, nechtěl jsem nic vyrábět, ono stejně se to srovná, když ty články jsou paralelně, tak to problém nebude. No a dneska bych teda už to teď rozpojil a zkusíme tu baterku konečně poskládat taky do nějaký funkční fáze, protože my přišli k tomu tady tyhle ty spojky, to už jsem vám ukázal v minulém videu. Přišlo mi už i BMS, tu vám taky určitě pustím. Takže teď se do toho pustím, jdu to rozebrat, nějak koukneme na napětí třeba a musím tomu myslet nějaký ty dřeva nebo zase nějakou tu desku, aby to pěkně drželo dohromady. Máme odmontováno, hodil jsem to zatím takhle na stranu, jenom chtěl jsem vám ukázat ještě, já jsem o tom asi nic nenatočil. V podstatě, kdo na mě koukáte, tak víte, že jsem koupil tyhle články, nebyly tam vyvrtané díry, nebyly tam nahoře ani ty terminály, takže jsem musel všechny ty články odvést, nechat vyvrtat, když tak můžete kouknout na jiný video, kde jsem to ukazoval. A když mi to přivezli, respektive teda, když jsem to vyzvedl, když to bylo hotový, tak jsem zjistil, že sice mi tam ty závity vyřízly, ale neudělali to až úplně na dno té díry, takže jsem si bral tady klasický závitník, a teď to bylo vidět tady proti, a ten jsem si normálně sříznul, abych se dostal co nejhlubic, vlastně jsem si všechny ty díry ještě teda znova proříznu pořádně hlouběji, vyčistil jsem to pořádně. No a potom jsem tam ty jednotlivý štefty dával. Tak to se na to můžeme podívat. V podstatě vždycky jsem tam dal normálně klasický modrý lepidlo na závity, aby se to zalepilo. Natočil jsem to, co nejvíc šlo. Musel jsem si udělat kontramatku a tím to tam šlo dovnitř krásně zatočit. Takže jsem tam všechny tyhle ty lumpy nahnal. S tím, že bych řekl, že i docela držej. Jo, samozřejmě nechci, aby to bylo nějak namáhaný. Někdo tam řešil, že bych tam měl dát nerezový, to jsem taky chtěl, ale nesehnal jsem je, prostě tady u nás je nemají. Takže jsou tam nakonec ty hliníkový, který jsem teda dostal od té firmy, kde mi vrtali ty díry. No a někdo zase další řešil, že je to špatně, protože ta energie jde po těch terminálech, ale podle mě je spíš tady po té ploše, kde to vlastně bude ležet. Když si vezmu tady tuhletu spojku, tak vlastně ta spojka bude přimáčklá, že jo, v této ploše a tím pádem by to mělo vést úplně v pohodě. Takže máme rozmontováno, máme připraveno, tímhletím jsem strávil docela dost času, takže pokud někdo vám nabízí tyhle ty články bez děr a bez těch terminálů, tak by musel být za určitě nějakou mega super cenu, jinak to fakt za to moc nestojí. I když si to uděláte sami, tak asi jo, akorát tím strávíte dost času. Já to teď teda musím nějak poskládat, ale začnu asi spíš měřit nejdřív tu desku, protože to je pro mě důležitější, abych to začal nějak montovat a taky musím myslet, kam tu baterku dám. Celkem dlouhou dobu mi zabralo, než jsem teda vymyslel, kam ty baterky dám. Nakonec jsem se rozhodl, teda, že dám co nejblíž zatím tady k tomu měniči, takže jsem tady musel trošku si pohrát s kabelama. Jo, teď to tu ještě vypadá hrozně, je to tu naházený. Ano, to bylo hrozný předtím. Nicméně, sem by se mi ta baterka měla krásně vejít. Jo, s tím, že jsem dal ještě tady zezadu takový molitánek, aby se ty baterky o to netřely. No a teď jsem takhle naskládám, konečně to budu moc smontovat a nějak dát dokupy. Jo, samozřejmě zase přijdou z této strany nějaký krycí desky a potom samozřejmě i ze zhora bude nějaký asi plexisklo a ta BMS by měla být zhruba někde tady ve prostřed, tam by mi tak měla být, aby dosáhly ty kabely. To ještě budu zkoušet, až to teď poskládám, ale aspoň jsem teda našel místo takhle tady, že jsem nemusel dělat nový držák. Jo? Já mám sice tady ještě tyhle ty profily, že bych si poskládal novej, ale nějak se mi to nechtělo vařit, ono venku prší teď, takže jsem odkázaný jenom tady na vnitř garáže a vařit se mi fakt nechce. Takže takhle to teď tam zkusím naházet a uvidíme, jak to bude vypadat. Články jsou na místě, takže takhle bych tu baterku tady chtěl mít, jo? Aby to nebylo nikam daleko k měničům, protože tady mám jednoho elektrona, ale ten na to nebude. Ale říkal jsem si, že bych si koupil nějaký novej, tak ten bych možná dal tamhle vedle, tam mám ještě místo.
Takže takhle, paráda. Teď si kouknem skláně, jsem si všechny změřil, měli 3,29. Takže taky dobrý jsou na tom všechny úplně stejně. Jo, i vlastně ta baterka, kterou jsem skládal předtím od toho Číňana, tady ta mrška, tak celou dobu ty články jsou úplně parádní. Jo, bývá tam opravdu rozdíl nějaký 3, možná 5 tisícin, ale když se nevybíjí, nic se s ní nedělá, tak se srovnají ty články a jsou úplně stejně. Takže to je taky luxus, jo, to funguje parádně. No a já teďkon teda tady budu muset udělat ty bočnice naměřit, nařezat. Určitě tam budu muset dát i ty závitový tyče a teď si říkám, že mi vlastně nedošlo, že tu tyč tady ze zadu nedostanu, takže to stejně budu muset ještě upravit, trošku odsunout a možná tam teda i tady v tom udělat mezery na ty dvě. Tam bych chtěl dát právě už dvě, jo. Ty články jsou vyšší, mají skoro 20 cm, takže bych tam chtěl dát takhle dvě ty závitový tyče na každou stranu, to znamená 4 a tím bych je chtěl stáhnout, takže to mě čeká teď. No a teď, jak se to v tom tak nějak babrám, tak jsem si vzpomněl, že jsem tam zapomněl dát i tady ty desky. Takže ty tam dám jako první, abych si změřil, kolik bude mít ta baterka komplet i s těma ložkama. Vidíte, že nějakou tloušku taky mají, abych právě správně nastříhal hadice, kterýma budu chránit ty závitový tyče. Mám tady menší progres, takže jsem vyřezal bočnice, dal jsem si přesah 3 centáky na každou stranu. S tím, že samozřejmě tamhle k té zdi je to zase dotlčený, co to jde. Na tady těch závitových tyčích mám takovouhle trubku, ale už mi došla, tohle je jediné, co mi zbylo, takže tady ty tyče mám zatím jenom takhle vytažený, budu muset dát něco koupit a v podstatě takhle tady mám připravený už tohle na to zatočení. Jo, pak až to dotáhnu, tak to asi zaříznu, ať mi to tady nečumí, když nevím, možná mi to překážet nebude, že bych na to ještě něco přidělal. Každopádně vidíte, že takhle by to asi mohlo i fungovat. Teď bych si tam chtěl postupně připravit ty spojky, takže já je tam nandám, ale nebudu je zatím vůbec utahovat. Jo? Jenom si je tam připravím, posadím si je, protože pak vlastně, jakmile to budu mít stažený, tak už to budu moct i konečně zapojit. Jo? Takže uvidíme si, až se nám probere miminko, co spíš zrovna, jak jestli pojedeme na výlet, takže bych to třeba dal koupit rovnou, abych to měl k tomu připravení. Jinak jsem ještě přemýšlel, jestli teda se mám dát tak nějaký železa. Hledal, ale nic moc pořádného jsem nenašel, takže zatím je tady nemám, když tak je tam potom ještě nandám, jo, že bych sem dal prostě nějakou pásovinu, aby se to právě stáhlo i ten prostředek, protože jasně, že když teď tyhle ty boky dotáhnu, tak ono se to takhle jakoby prohne. Jo, takže spíš sem asi nějaký to železo dám, takže jak pojedem pro tu trubku, tak asi koupím i nějakou pásovinu pěknou, abych sem ní takhle nandal. Jo, líbilo by se možná i takhle napříč, ale to nedokážu, nejspíš to bych chtěl nějak svařit, takže spíš to vemu normálně. Prostě dvě pásky z téhle strany, dvě pásky tady z té a mohlo by to tak nějak začít hrát. No a potom konečně už to zapojení, to si určitě ukážeme v příštím videu, jo, protože já zase si budu muset hrát tu BMSkou, protože u té BMSky je to zase bez těch konsolek, co jsem ukázal, když jsem ji rozbaloval, jo, takže tam budu muset napájet všechny ty očka, krásně udělat to zaizolovaný, aby to bylo parádní. Jo, pak samozřejmě zase očka i tady na ty napájecí drátky, aby se to právě mohlo všechno hezky zapojit a ta baterka už mohla chodit. Tak já tam teď nasypu ještě ty spojky, ty busbary. Busbary jsou na místě, rovnou jsem si i na ty záporné terminály dal podložku a matičku. Jo, zatím nebudu nic zatahovat, to budu dotahovat, až ta baterka bude k sobě stažená, jo, protože kdybych to dotahoval teď, tak by to mohlo zlobit, přestože jsou tyhle ty spojky flexibilní, což je prostě paráda. Jo. Podle mě je to nejlepší, co může být, když ty články prostě jakkoliv pracují, tak to opravdu dokáže nějaký ty minimální pohyby úplně v pohodě překlenout a pak nehrozí žádný poškození těch terminálů, že by se něco vyškublo, vohlo a podobně. Takže takhle, zhruba první videjko o montáži týhletý baterky téměř 10 kW, která by mohla nám napájet celý dům. Uvidíme, jak se mi to osvědčí. Když to bude k tomu, tak určitě budu ještě nějakou přidávat. Samozřejmě vás budu informovat potom, jak to šlape. Jo, zajímavý, tady už se začala loupat i ta folie. No, je to kvalita od toho našeho Vietnamce z té SAPy. Každopádně, díky, že koukáte a mějte se.